Tohle jsou momenty 100% respektu ve fotbale. Jako první tady máme golmana, který nechal svého protihráče skórovat, byl to Bender, protože hrál svůj poslední zápas v kariéře. Tady Vinicius chytil křeč, no a Verratti ho protáhnul, ačkoliv někdy se to dělá, aby ten hráč přestal zdržovat. Otázkou, jak to bylo tady, Mané ukazuje, že zahrál rukou, takže ten gol by neměl platit. Cristiano Ronaldo tady spadnul před golmanem, ale sám řekl, že tohle by penalta být neměla a tohle já vždycky extrémně cením. Tady velký plus pro Ronalda, který uznal, že to vlastně nasimuloval, nebo že se nejednalo o faul, stejně jako tady Belotti, ačkoliv rozhodčí to odpískal, no a Romero ještě v dresu Atalanty, kamaráde, dneska samozřejmě hrající v Tottenhamu. Mason Mount nedal penaltu, zklamanej, no a Eric Dyer přišel za ním, aby ho utěšil. Tady máme Lionela Messiho, který taktéž ukazuje, že se o faul nejednalo a spadnul vlastně úplně sám, stejně jako tady Cristiano Ronaldo, ačkoliv rozhodčí odpískal penaltu.